Co si neuděláš sám, to nemáš. Pořekadlo, které při práci v oboru zemědělství platí dvojnásob. Dostatečná péče a údržba nepostradatelných strojů a příslušenství jsou základem efektivity práce. Program profesní kvalifikace opravář strojů a zařízení, realizovaný v rámci projektu UNIV 3 střední odbornou školou a středním odborným učilištěm v Podbořanech, předal cenné zkušenosti z profesionálního zázemí svým účastníkům. Náročné požadavky závěrečné zkoušky pány nepřekvapily. Ovšem návštěva hlavní manažerky projektu paní doktorky Jany Bydžovské je vybudila ještě k lepším výsledkům. A to konkrétně z okruhu 5 různorodých zadání, které účastníci střídavě plnili v průběhu několika dní vzhledem k rozsáhlosti této kvalifikace. Úkolem těchto chlapů je, aby vykovali, prodloužili hřeb, který má asi takhle vypadat, aby ho prodloužili na opracování půdy. Práce s rozžhaveným železem a jeho tvarování do požadovaného tvaru musí proběhnout rychle a zároveň precizně. Aneb kuj železo, dokud je žhavé. Tepelně jsem opracoval špičku do žádaného tvaru a délky. Ochladil jsem a posledním úkolem na tomto výrobku je kontrola závitu. Vedle hrubého zpracování a oprav železných předmětů si účastníci osvojili i také jemné a detailní práce na soustruhu. Provádí vytočení tady toho čepu, kde provede osazení, zhotovení závitu, musí to proměřit a tolerance je tady 0,2. U dalšího zadání pánové prováděli diagnostiku, kontrolu a výměnu pístní skupiny, včetně její demontáže. Následně zkontrolovali stav akumulátoru a také seřídili světlomety automobilu pomocí regloskopu. Zemědělské stroje a zařízení při častém používání čelí velkému opotřebovávání. Proto je potřeba se o ně umět v případě potřeby postarat. Například o odhrnovačku, radlicové orební těleso. To, co jsem měl já, tak jsem nahořil ještě díl, co byl vyšoupaný. Jo, pak jsem to přebrousil, aby to trošku lícovalo. No jinak zpátky namontoval, trošku obnovil ty díry, co jsou ty otvory na ty šrouby a dal zpátky. V další dílně se pak pánové věnovali výrobě úhelníku do zámečnické výroby. Jak z názvu nástroje vyplývá, tak jeho smysl spočívá v přenášení úhlů. To znamená, že jeho zpracování musí být bezchybné. V opačném případě by totiž ukazoval nesprávné údaje. Většina účastníků se tak shodla, že se jednalo o nejkomplikovanější úkol. Nelze do toho sekat, aby se to nekroutilo, musí se odvrtat menším vrtákem celá podélná drážka. Ta podélná drážka pak se musí proříznout a pilníkem spinovat na daný rozměr, aby teda nedošlo k vykřivení těch rovných ploch, kde by teda ztratil celý pokosník smysl. Nutnost výměny, výroby nebo kontroly různých součástek teď pány po splnění tak rozmanitých úkolů určitě jen tak nepřekvapí. Přineslo to dost nových věcí, jo, a to, co člověk teda už znal, mohl zapomenout, takže si obnovil znalosti. Tak ať jde práce od ruky.